Ahoj děti. Na straně 13 jsme si již představili úvodní rámeček a nyní se pustíme do prvního cvičení. Společně si přečteme zadání. Prosím. Podle zadání napiš příklady a vypočítej. Že to už znáte, že jsme to už dělali, stejně si připomeneme tento typ v animaci. Tak co pak budeme hledat? číslo třikrát větší než 9 a číslo o tři větší než 9. Takže společné jsou tady devítky. Takže 9. Ale nahoře číslo třikrát větší krát více znamená násoby třikrát větší násoby třemi. Pozor, dole je o tři větší. To znamená, že budeme přičítat 3. Pustíme se do výpočtu. Číslo třikrát větší než 9. 9 krát 3 rovná se 27. 27 je číslo, které je třikrát větší než 9. Číslo o 3 větší než 9. 9 plus 3 rovná se 12. Číslo 12 je o 3 větší než 9. To byla ukázka, ještě jednou společně. Tak znova, číslo třikrát větší než 9. Než 9, začínám devítkou, třikrát větší, násobíme, třikrát větší, násobíme třemi, 9 krát tři rovná se dvacet Číslo o tři větší než 9. Začínám devítkou. O větší musím přičítat 3. 9 plus 3 rovná se 12. Tak tohle by vám mělo jako ukázka stačit. Prosím, přerušte video a zbytek dodělejte sami. Nebojte, na řešení dojde. Držím vám palce. Výborně. Takže první sloupeček ještě zkusíme společně zkontrolovat. Číslo třikrát větší než tři. Ano, než tři. Začínáme trojkou. Krát větší. Násobíme třikrát. Násobíme třemi. Třikrát tři rovná se devět. Číslo devět je třikrát větší než tři. Číslo o 3 větší než 3. Takže než 3, o větší, přičítám 3. 3 plus 3 rovná se 6. 6 je o 3 větší než 3. Tak pojďme na to řešení. Tak podíváme se tady. Ano, tohle všechno jsme společně vypočítali stejně a teďka druhý sloupeček. Číslo třikrát větší než dvě, takže než dvě, krát větší, třikrát větší. Dvakrát tři rovná se šest, šest je třikrát větší než dvě. Číslo o tři větší než dvě, než dvě, o větší, o 3 větší. 2 plus 3 rovná se 5, číslo 5 je o 3 větší než 2. Číslo 3 než šest. Než šest krát větší než 6, než 6 krát větší, 3 krát větší. 6 krát 3 rovná se 18. Číslo 18 je 3 krát větší než 6. Číslo o 3 větší než 6. Než 6. O více, o větší, o 3 větší. 6 plus 3 rovná se 9. Číslo 9 je o 3 větší než 6. Máte? Výborně. Tak a ještě taková zkouška, já vám něco řeknu a vy to vypočítáte. Pozor. Číslo o 3 větší než 8 o tři větší než osm. Než osm o více, o tři více rovná se. Jasný. 11. Takže jedenáct je o tři větší než osm. Ještě jeden příklad. Hledejte číslo, které je třikrát větší než čtyři. Třikrát větší než čtyři. Než 4, krát větší, 3 krát větší. Rovná se 12, takže číslo 12 je 3 krát větší než 4. Zvládli jste i tohleto bezvadný, takže dokážete už daleko lépe rozlišit krát větší o větší.